Je to vážné? Tělo víme protilátky a dodáme jeho. Tělo pak snad už mozek Jessica nebude ochotný. To zní velmi prostě, tak pojďme na to. Šli bychom. Ovšem, když jste chtěli Jessiku exhumovat, nebylo tam. Stop! Nezvatný! Řeknu se, může nás utočit. Neřeknu, počkej si, až to povídí. Ne, a je mi to jedno. Ale jo, dobrý, to nebyl taky. Došlo z proudu, který tady. Je to převěřeš. Těším, ale to je nejčil. Tady to těžké, nejčil. Došlo z proudu na zemi. Ale kam to odkápuje? Teď, když náhodou ví, že vaše nejoblíbenější